Máma mi zas dala vejce. There's the girl that I like. Over there laughing with that smart... Ale, zdržuješ tu frontu, kurva! Takže teď soutěžíme o stříbrnou medaili. Hláskuj formalismus. Seru na to, proč bych to měl, kurva, hláskovat? Já! Takže vy lište, my prdel, formalismus. Děti, rád bych vás přivítal na rehabilitaci, ano. Vaše matky mě požádaly, abych vás místo dnešního vyučování odnaučil sprostě mluvit, ano. Chtěl bych říct, že k těm lumpům nepatřím. Chodil jsem na Yardale a měl jsem samé jedničky. Jseš zasraná buzna, vole! Kenny? Kenny, slyšíš mě? Jak je ti, synku? Výborně, chlapče, mám špatnou zprávu. Omylem si dostal místo srdce bramboru. Zbývají ti zhruba 3 vteřiny života. Kurva drát, vole! Krucinál, zabili Kennyho! Parchanti! Sakra, s tím se nikdy nesmířím! Takže, děti, vaše matky mě přinutily, abych učil podle jejich osnov. Pane Geresne, jak to, že zatkli Terence a Filipa? Já jsem nervóz! No, vaše matky jsou nervózní. Zřejmě mají všechny menstruaci, nebo co? Nesmí! Pane Geresne, Wendy si myslí, že to byl sexistický výrok. To mě mrzí, Wendy, ale nevěřím ničemu, co krvácí 5 dní a neumře. Další a další jednotky směřují do Kanady a my bojujeme podle svých možností na domácí frontě. Doktor Vosnoker vám teď předvede svůj V-čip. Princip V-čipu je jednoduchý. Umístí se pod kůží dítěte a když řekne sprosté slovo, dá mu malý elektrický šok. Tak, momentík, ten čip pozná, kdy mluví dítě sprostě. Je to jako detektor lži. Když mluvíte sprostě, dějí se ve vás určité věci. Čip to pozná a dá do subjektu malou ránu. Přiveďte pacienta B5, prosím. Zde pacient B5 byl vybaven naším novým V-čipem. A bolí mě hlava. To nic není. A teď hezky řekni pejsek. Pejsek. Vidíte? Nic se nestalo. Teď řekni Montana. Montana. Dobře, teď polštář. Polštář. Výborně. A teď hezky řekneš koňomrt. Neboj se, Eriku, do toho. Koňomrt. To bolí, kurva, kurva. A teď hezky řekni velký oslí čurek. Ne. Úspěch, dítě už nechce sprostě mluvit. To není fér, ty hajzle. Příští týden začneme aplikovat. Ahoj. Co se děje, Cartmane? To ten V-čip, neznáším ho, nemůžu pořádně mluvit. Vážně, nemůžeš říct čurák? Ne. Ani zasranej? Ne. Zkus říct, jsem Eric Cartman, nejtlustší čurák na světě. Ty sračko, Dobrý, ty vole!